Ahoj, tady jedna kytara, minisérie, tohle je ten part, tohle je můj part z písničky Pozvánka, kapela Tomáš Purša Band, najdete na Spotify. Přehraju, okomentuju, jdeme na to. Tak, to je ten part, obecní tři věci k partu. Za prvé, písnička je založená na akordech A-dur, E-dur, H-mol, D-dur. Na tom jsem nechtěl nic měnit. Problém je, že ty akordy jsou jak ve sloce, tak v refrénu, tak v bridži. Chtěl jsem teda nějakou změnu. Zároveň jsem nechtěl porušit to, co je nejcennější na Tomášovi Prušovi, že dokáže z těchto těch akordů udělat hezkou písničku a člověk jako nějak netrpí tím, že to zrovna není steely lidem. Na druhou stranu chtěl jsem tam nějakou zajímavost, takže jsem se rozhodl, že v nějaké části té písničky ty akordy trošku rozvedu a obohatím je o nějaký další tóny. K tomu se váže druhá věc. Věděl jsem, že to bude riff, který tu písničku otevře, že tam bude jenom kytara. To znamená, mám totální kontrolu nad tím, jestli někomu nepolezu do partu, protože mu do partu moc líst nemůžu. Takže můžu si dovolit hrát opravdu od basu až po vejšky. Není tam nic, komu by to vadilo, takže to jsem takhle cíleně využil. Třetí věc je reverb. Chtěl jsem, aby tam byl hodně výrazný. Je to efekt, který mě naučil poslouchat Zdeněk Bína, deska jeho solová. Písnička Downtown je, myslím, úplně krásná ukázka toho, jak vlastně reverb může udělat, asi slouží jako další nástroj. Tak takhle daleko jsem to teda nedotáhl, ale chtěl jsem, aby se tam ozývaly všechny takové ty perkusivní tóny, který v tom riffu jsou, aby se prostě prohnal tím reverbem. Tam jsem měl technicky dvě možnosti. Buď ho pošlu rovnou zvukařovi od sebe z nějakého pedálu nebo z komba. Točil jsem to na hota. Pavel tam umí dát hezký reverby, ale já jsem chtěl kombo bez reverbu, takže žádný jako super spring starý z 60. let jsem neměl. To mi umožnilo rozhodování, dal jsem se na tu druhou cestu, to znamená, nedám to z pedálu, dám to z pedálu na sucho a reverb tam dodá zvukař. V tomhle případě Adam Pakosta, kterýmu jsem věděl, že můžu věřit, protože mi nikdy nesprasil zvuky tady, což je legitimní obava někdy, to je pravda. A s 3Bs mám jako spoustu zkušeností a vím, že tam prostě ty prasárny nedělají. Že on tam dal docela hezký reverb. Škoda, že ten, který slyšíte na tomhle videu, ještě tenkrát neexistoval. Minul jsme se o pár týdnů, podle mě. A tenhle reverb, nebo spíš hall, se jmenuje Verbum. Je to parta okolo Borise Karlofa, říká si Sound Device. Super věc, kdyby to existovalo jako pedál. Už to dávno mám. Tak, rozebereme ten riff. Akordy A7, E, H-moll 11 a nepřiznaný D9. Tak, chtěl jsem, aby to šlo od jednoduchého ke složitému, to znamená první dva akordy A7, E-dur jsou jednoduchý obraty. Trošku to zesložitíte na H-moll 11 a to Dčko, to D9 už je tam vlastně jenom jako lehce přiznaný. Tak, první půlka. Logika je taková, že chci se vlastně z toho Ečka dostat na Háčko a chci využít propojovací tón H, což mi nahrává to, že to je vlastně flageolet, protože v tom Ečku je to kvinta a v Háčku je to prima, takže ten tón tam perfektně patří. Navíc mi umožní nějaký nádech, vlastně ten tón tam docela dlouho proznívá. Takže zahraju ještě jednou vlastně až do toho Hámu. Tak, tu jedenáctku jsem vybral proto, že to tón E a vlastně prochází mi všema těma čtyřma akordama. Je to takový pedál, který jde celou tou písničkou a navíc ten akord, bych řekl, na správném místě, doufám, že na správném místě působí docela exoticky. Tak, jak zní dál? Tak, využil jsem tuhle fintu,
která není složitá, ale do toho vlastně na ten podklad AMOL 11, který ještě doznívá v hlavě posluchače, přimotává tón GIS. Což je taková moje oblíbená funková finta. Je to sexta v tom hámolu a mně se to líbí, komu ne, ten má bohužel teďka smůlu. Tak, odtud vlastně vyjedu už do toho Dčka, který ale zahraju tak, že vlastně nepoužiju ten základní tón jako v basu, takže použiju obrat okolo A. Nejdřív okolo A a pak vlastně to celý hodím ještě vejš. Ozve se tam to Dčko. A jdu zpátky na A dur. Takže je to vlastně takový zamlčený, je to přeznačený to Dčko. Tak, to je logika toho riffu. Ať vás hraní na kytaru baví, ať vaše party slouží písničkám, co si nelíbí, jak můžou. Mějte se hezky a těším se na koncertech. Jenda gitara, čau.